Papalala. Dálnici jsme zvolili proto, abychom se rychle přesunuli na Slovensko, kde máme dneska v Detvě zamluvené ubytování. Tak se blížíme k prvnímu přechodu hranice. Po 5 hodinách vyjíždíme na Slovensko. Mohl bych kecat, že už jsme v rumunských horách, ale to bych fakt kecal, protože jsme na Slovensku. A musím podotknout, že tu trasu vybrala Jana. Neděle ráno. A po 3 hodinách čekání, až nám jde otevře jezdový vrata, jsme konečně připraveni k odjezdu. A kdeže to jsme? Detva. Jsme v Detvě a dnešní cíl je Baia Mare v Rumunsku. Trasu máme naplánovanou na Satu Mare k nějakému bankomatu. Je to zhruba 340 km. Tam vybereme a pak se pojedeme ubytovat. Tak pomalu, aby se nepřejala hranici. Co? Se k ní blížím. Aby to s tebou nedrplo. Jo. No výborně. Panelka. Já myslím, že musíme na ten přívoz. Tam. Myslíš? Je tady most, no. Aha. Takový ten dřevěný, který nemáme rádi, ale... To nejsme moc vysoko nad vodou. Aspoň hlavu do stínu. Vezeš se? Jo, vezu. Akorát asi ne u toho stínu, ale... Aspoň hlavu. Přechod hranic máme za sebou. Trvalo to jak dlouho? 20 minut? Půl hodiny? Ani ne. Na sluníčku teda. Výživný. Ta ženská jede jak drak. Jo, teda. Ta přede mnou. Jo. Má to být taková celodřevěná stavba. Tak čekal bych, že to tam bude aspoň napsaný někde. Já dost pověl od té navigace. Stáli se zadu na těch motorkách. Musíme. Do dvora. Tady jsem je viděla parkovat. Dobré ráno. Z vesničky kousek za Baia Mare. V tomhle penzionu jsme dneska spali. Je 7:45 ráno. Mimochodem teda v Rumunsku mají čas posunutý o hodinu dopředu. Takže v Čechách bude něco po 6. hodině. V noci nám pěkně pršelo. Tak uvidíme, jaký budou cesty. Dneska máme v plánu nějaký klášter a bycaskou soutěsku. Bratru dohromady asi 390 km. Tak uvidíme. Protože jsem šel teď na cigáro, tak jsem to využil a vzal jsem sebou nějaký věci na motorku. Protože to je všechno strašně těžký.
a nové boční brašny jsou sice super promakaný, i dost se do nich vejde, ale jsou těžký, fakt jsou těžký. Tím, jak to má pevný záda z nějakého plastu silného, tak se to neskutečně pronese. Až přijedem domů, tak je budu muset zvážit. Tak už jedeme. Už jedeme. Tady by se hruška vyblbnul. A jo. A ty ne? Kdyby si byl s ním, tak taky ne. Asi jo. Kdo má víc? Jo, dej mi to klouzlo. A já teda vevnitř nebyl. Chci se tam podívat akorát Jana. Říkala, že to je pěkný. Skoro tak pěkný jako na obrázkách, který jsme viděli předtím. Ale evidentně v celém Rumunsku probíhá nějaký ekumenický svátek. Takže je tam normálně bohoslužba. A i ve všech dědinách, které dneska projížděli, jsme viděli spoustu lidí, srocení lidí, jak jdou v krojích směrem ke kostelu. No. A dalším highlightem dneška je duchařská soutěžka, ale tam budeme už někdy později odpoledne. Takže jsme jezdili tak 55 přes obec, abychom zase moc neporušovali předpisy. To nás pomohlo předjížděli i konský povozy. Pak jsme to zvedli na 60, to mi bylo o moc lepší, no a teď to hold. Kde nejsou lidi, tak to valíme k 65, 70. A i tak jsme místama nejpomalejší. Po obědě dali jsme si nějaký talíř pro dvě osoby a potupně jsme to ani nesežrali. Spíš to vypadalo, že to bylo pro tři až čtyři osoby. Začínají ovčí kůže a balovky. Čekaj, že už to mají dávno zbalený. Vyrechně ne. Tady je Matějská. Když si budeš jí zastavit na fotku, tak zastav, jo? Někde bude. Ježišmarja, co ten kamion? Myslím, že by to z toho testa jisté fotky dít nebylo. To si to nemyslím, že jo. Takhle přijde. Hezký, ne? Krásné. Jsem.
Proč sem pustí takovýhleho buvola, ty vole, kamion? Asi neměli zákazovou značku. Tady už by nám nemělo nic hrozit, ne? Tak jo, čtvrtý den. Dnešní cíl je Transfagaráž. Je asi 8:30 ráno, jsme po snídani, nabalení a budeme vyrážet. A Janě opět nejde USB konektor nabíjení. Nejde nám to. Ježíš média. OK. Já ho vidím sice. OK. Ona říkala, že se nebudu honit, že zatáčky dobrý, ale že to není stíhací závod přece. To je ta kotlina vpravo. Ty kašuté výška. Asfalt. Ano. A tady končí. Večky. Se ochlazuje. Jo. Dopadek.
To vypadá, že to je snad vrchol asi, tady to parkování. Asi jo. A tam je značka parkoviště před náma, tak ne? To je pro handicapy, tak to musíme někde tady píchnout. Ne, blikám tady doprava. Tak jsme nahoře. Na Fagaraši. Trošku matějská pouť. Jana se šla podívat někam tamhle k tomu křížku. Jestli to bude vidět na kameře. Výborně, to je mlíko. Jako mrz. Proč se to jezdí od toho severu? Myslím, že ty zatáčky jsou hezčí a výhledy. Spíš asi zatáčky, když jedeš do kopce. No, pěkně nám to vyšlo. Jeli jsme dolů z průsmyku a takový ten nečas. Máš kameru puštěnou? Mám. Ty s mládětem. Ne, já bych to nedaj fotil, ale já se bojím. A se taky bude bát. Pojď za mnou. Jedu za tebou. Vidíš, jak si hrajou? Vidím, jak si hrajou. Nevím, kde je máma, takže... Tadyhle kouká, opřená o svodidlo. Aha. Asi vybírá vstupný. No, to a to je, si natáčel? To je neskutečný. Tak to už je ale kýč, ne? Tolik medvědů. Není. Ne. To neuvěřitelné. Tak se podívej na dalšího. Dobře, že to stále existuje. Vytěší mě to. Vidíš to? No, není tady nádherně. Tady s tím pítlem u silnice nebojí těch medvědů. No. Ty si jdu fotit na přehradě? Můžeme, když už jsme tady. Vidět, protáhneme si nožky a odpočíme. Jestli bude kde zastavit. No. Za jsou tam ty domečky vzadu, že? Jo, jo. Já psa vpravo. A tady všude je nějaký pes.
Vidíš to medvěda? Nevidím. Tady se běhal, tady odsaď dolů. No, tak se podívej tady na toho. To už fakt není vtipný tohle. Začínáme pátý den naší cesty po Balkáně. Kolik bude, asi tak 8 hodin, možná 4 na 9. Máme zabaleno, ale nejsme nasnídaný, to nikde cestou. Tamhle nikde nahoře, jak by ten balkon jsme spali. A vyrážíme dnes směr Transalpina. Zastavili jsme se u nějakého minimarketu, kde si dáme snídaní a kafe. Snídaní jsme si dali nějaký místní pečivo, bylo dobrý. Ale kafe ne, protože automat na kafe byl rozbitý. Oni budou taky medvědí? Ale nevím ani, jestli jsou tady medvědí. A kde jsi? To následuju. Tak jo. A víš o tom, že pronásledovat znamená držet se závěsu? Tak si nechávám bezpečný odstup. Tak jo, to je dobře. Tak zastavuju. Dobře, za zatáčkou, jo? Jo, je tu parkoviště. Jo, a pěkný. Jsi s vlastníkem. Že se můžeme vypudit osmkem. Já jsem, že to je to, co potřebuji k životu. Ale no, jestli jsme se oblíkli. Jo, jo. Zubáme na hlubu. Takže ty 17 stupňů. Prosím? 17 stupňů. Když jsem vyjížděla ze stola, jak jsme někomu oblikli s kapdělem, jsem se rozjeli, tak jsem se vyvinila. To voní? To voní, dělali asi fotku. Byli nejhezký vyrovnaní v radě. Podívej tady dole, vlastně vlastně. Vyspíchá, tady se nepočítávají kávičku. Mm. Ale hlavně, že nám neprší. Ano. No, to je to pořád ocenuju, že nám neprší. Auto jde. Auto proti.
tahle trasa na Petrusány se mi líbí. No jo, že jsme se vrátili. To je vysloveně kochací. To jsem chtěla říct, že mi vyhovuje, že tady není moc velký provoz. Že nemusím mít pod čem, musím honit, že mě někdo tlačí ze zadu. Já tě tlačím ze zadu. Já vím. Tak tady vidíme most. Když se tady zapíchnou. Tak to tady, jo, jo. Já tady dělám chodník, takže... No, evidentně viděl jsi ty auta? Dělá, ale tak nám jistě nějaký spoutvaří jinak. Naše ubytování 5. na 6. den. Místo doplním později do popisku. Jako okolí pěkný. To je taky pěkný. Ale budova samotná bych tak šacoval jako nějaký rekreační středisko bývalého ROH. Pamětníci si pamatují. Sice čistý, ale neudržovaný. Smrděli odpady. Vypadá to, že jedeme do pěkného deště. Hezkého slunečného dne. To spálíme tamhle do těch hamradě před náma. Oj, je to tam šedivý. No to jsou radosti. Tak ty se báli, že jim tam blítnem. Ach, ještě tam máme 2 kilometry na hranice. Začalo nám pěkně pršet. A jak jsme stáli na tom omezení dopravním, tak opravovali silnici. Tam pražilo sluníčko, bylo vedro. Tak Jana si vyměnila nepromokavé rukavice za letní rukavice. A já jsem si porozepínal všechny zvěty a sundal jsem si rukavice úplně. Znamení, že ten kousek na hranici přejedu, nebo si taky vezmu letní rukavice. Nestalo se z toho ani jedno. A tady v tom dešti jedu holejma rukama. No, nejsem já lama. Tak vyjíždíme z Rumunska. Odbavení na rumunské straně. Ještě nás čekají Srbové. Paďáky se, co osobáky? No je tady přikázaný směr tady. No nevím, tamhle. Osobáky tady. Pojďme, odbavení. Nevíš kam. Doleva, doleva. Odbavení i na srbské straně, bylo to bez problémů. Dávali jsme akorát pas a topný část od motora. Nezaprší a nezaprší. Ach jo. Máme to 40 minut na ubytování a v tomhle se nám vážně jet nechce. Na cestě během pár minut. To je super. Vlastně. Jo. Vyrážíme z Miškovace v Srbsku. Vesnička asi 20 km od srbsko-kosovských hranic. Ještě si dole ve vesnici nakoupíme nějakou svačinu a vydáme se směr Kosovo, který je pro nás tranzitní. Pak projedeme kousek po albánských horách.
po silnici, žádný off-road. No a večer bychom měli zakotvit u moře v Černé hoře, kde zůstaneme 3 noci. Tak snad nebudou problémy na kosovských hranicích. Uvidíme. A jinak dneska je teda pátek a to je kolikátý? 7. den? 7. 7. den naší balkánské cesty. A už začíná být pěkný teplíčko. Jo, tak jsme na hraničním přechodu do Kosova. Hranici máme za sebou. Jsme v Kosovu. Koupili jsme pojištění. Insurance. Za obě motorky 20 Eček. 10 Eček za kus. Tak v tomhle Fireratu jdeme už 10 minut. To nás pěkně vítá Kosovo. Je pozitivní, že budou silnice, evidentně široké opravdu. To je sice super, ale my už si asi nikdy neužijem. Nevidím důvod, proč by se měl ještě jedno. Tohle to je na palici. Na sluníčku jedeme krokem, prach. No hnus velebnosti. Za pár kilometrů dorazíme na hranice mezi Kosovem a Albánií. Teď jsme si dali oběd. Když jsme chtěli jídelní lístek, tak ať si ho nečteme přes QR-kód. Už se dělá dost špatně, když nemá člověk tištěný data. Kosovo není v EU. Tak nám to naše místní maní. Vybral jsem si pizzu, nemáme. Vybral jsem si nealkoholický pivo, nemáme. Tak jsme si dali 2x pestavici, ledovej čaj. Bylo to dobrý. No, před náma jsou hory, do kterých se budeme škrabat. To je pravděpodobné. Jsem na silnici SH22 a jsme v Albánii. Na hranici žádný problém. Jestli se nepletu, tak nás kontrolovali jenom kosovští celníci, je to tak? Myslím si to. A albánskou část jsme nějak neviděli teda. Nějaká hraniční bouda tam byla. Asfalt taky, ale tam byl posraný odprav. Tak nevím. To je pěkná vejška. Hezké, hezké, hezké. No, kříž. Já připadám mi to, jako kdybychom objížděli fjord. No, fjord určitě ne, ale hodně mi to připomíná, jak jsme křižovali Korziku v těch horách. To jsou panorama. Před pár minutami jsme překročili hranice Albánii. Teď to máme ještě zhruba půl hodiny na ubytování. Nevím, jak se to město obec jmenuje.
jenom si snad pamatuju, že ten resort nebo kemp se jmenuje Oliva. To byl vážně dlouhý a únavný den. Protože, jak už bylo řečeno, ráno jsme vyrazili ze Srbska přes celý Kosovo po těch jeho rozdrbaných, vymlácených silnicích, pak Albánii, SH22, která vede úžasnýma horama. To prostředí je uchvatný, ale silnice je otřesná. Je úzká a hlavně rozbitá, hodně rozbitá. Jo, vyrážíme tak z černohorského kempu a jdeme směr Durmitor. Dneska je nevím kolikátý ani den. Ahoj. Je prvního nebo druhého? Dneska je, to jo, je prvního, ale kolikátý je den výletu. Pod tím normálně asfalt, on to je jenom rozbitý. Jo, jo. To je to taková stezka kozí. Jo. Dopravní špička pod Gorici. Dole hezká ta říčka. Nádherná. I ty hory vlevo, je takový krok. V podstatě nulový provoz, viď? No jo, jo, taky pěkný. Krásně dolů. Aha. Snad to bude na té kameře vidět, ale tam je to před náma. To už je Durmitor. Oni tam plavou v té vodě. Docela odvážnej, že ho nepostrácí.
Dormitorio, dormitorio. Vypadá, že to je pokračování té panoramy Crowe. Viděl jsi tam spojené? Jo, jo, viděl. Tak se pěkně točila kolem té skály. To jo. Ještě, že nemám závratě. Se to hezky otevřelo, to úplně. Ano. Či se pořád škrabeme někam dolů. To mi nevyšlo. No. Někde dole pod náma je pravděpodobně Plivsko jezero. Já jsem vypnul kameru, když se tu objevá taková krásná brána. Jo, prava. To je, viď? Je vodka, nebo. Tak jo, projeli jsme hranici mezi Černou Horou a Bosnou Hercegovinou. Tenhle most si pamatuju. Na tenhle most máme špatný vzpomínky. Ano. Ale já jsem schoval... Doklady, tak ještě jednou. No. Tak ještě jednou. Tu jsme projeli bosenskou část hranice. Černou Horou a teď kaňonem řeky tady míříme do Brodu, kde máme ten dnešek objednaný ubytování. Je 17:30 a jsme pěkně uvařený a můžeme vyrazit. Počkej. Resort Bavária. No, děvče, tady to nebude tak jednoduchý, asi s tím motorkama. Jdem to doleva. Tady to nechám vedle tý motorky, vedle těch motorek. Asi, tímhle mi nenapadá. Jinak se sem asi dá sjet i tam doprava dolů, ale to už nemá smysl, že? Dobré ráno. Tak se nám tu nad ránem strhla pěkná bouřka a mělo by dneska pršet snad až do odpoledne nebo podvečera. Jsme v Brodu nad něčím, asi nad Tarou, řeka Tara, v Bosně a Hercegovině. Pěkně se páří z lesů. Dáme si snídaní. Vyrazíme směr Sarajevo. Bývalý olympijský hotel
pod Sarajevem ze zimní olympijských her. Takhle vypadá dneska zmar a zkáza. Co na to říct? A my jsme zaparkovali v garáži. Místo betonu to vypadá na vrstvu ovčího trusu. Je to smutný pohled na něco, co kdysi bývalo krásný. Tak takovouhle trasu nám vybral Garmin při požadavku na přímou cestu do běhače. Jsme možná tak 20 km před jajícema a touhle tou šotolinou jedeme už tak 10 km. Nevím, přes půl hodiny určitě. No, půl hodiny určitě. Já říkám, že není nasraná, ale zoufalost je patrně na vysoké míře. Tak zhruba po hodině cesty jsme se dostali konečně na asfalt. Jsme se to pokoušeli s jednou počítat. Odhadujeme, že nás Garmin táhnul tak zhruba 15 km. Po té odporné kamenité šotolině s občas zvětejma kovéma nebo i hlubokým kamením. Jsme v Jajcích. Vodní mlýnky jsme viděli už před lety. Taky jsme tu spali v jednom smradlavém hostelu. A na vodopád dneska serem, protože je 7 hodin večer. A máme tu ještě 150 km na ubytování do běhače, takže nemáme čas. Tak možná někdy příště. Jo, Jana kývá souhlasně hlavou. No určitě, hlavně když se vyhneme té úžasné šotolině. Jo. Sluníčko už se schovalo za hory, nebo za kopce. My to máme posledních 20 km na ubytování. Těšíme se na horkou sprchu a na postel. Projíždíme Bihačem, směr hraniční přechod s Chorvatskem a pěkně se nám otepluje. Takže 22 stupňů. A lituju, že jsem si ráno oblík jednu vrstvu navíc. Dnes dojedeme za město a bude svíkačka. Tak takovouhle cestu vypočítal Garmin, když chceme do Klagenfurtu. Tak nás teďka svádí asi na nějakou hlavnější silnici na Ljubljanu. No je to takovýhle krásný prostředí. Slovinské. Jenom aby ti nepřepadly medvědi, víš? Aha. Jakože ty stříkáš medvěd? Ne. Tak pojď medvěde. Pojď. Já jsem medvídek, pů. Ty jsi medvídek, pů, ano, máš k tomu křížko i lahvičku medu. Ty jo, a ty asi vyplesknu to křížko. Já ti ujedu. Jsme tady? Karovně je tam. Klagenfurt byla šip Karovně. Austria. Hoja.
to je ono. To je to v pohodě ani. Jo, tady to žlutý, to je ono. Mm-hmm. I garáže a nad tím ty bydleníčka. Tak to vezme někde asi doleva. Tam někde postavíme do řady. Jeli jsme z ubytování od rakouských hranic. A pokud se nic nepokadí, tak je to tento poslední den našeho balkánského tripu. Protože bychom to chtěli dneska dotáhnout domů. Dunaj. 3, 2, 1, teď. No, jsme doma. Tak jsme na pražském okruhu. Což jasně znamená, že se blížíme k domovu. A náš balkánský trip končí. Když se rychle podívám, kolik máme na jeto. Tak 4531 teď plus nějakej 30. 4560 km za 11 dní. 12. Ale 11 států. No a co k tomu říct? Myslím si, že hodnocení by bylo lepší až o stupeň dní, až povolí přeše v zadku a v nohách, protože jsme fakt unavení. Ale přes některé špatné věci a nějaký ten déšť, si myslím, že to bylo super. Sice jsme padali vedrem, ale na to zapomenem a budeme vzpomínat jenom na to hezký, co jsme viděli. To jsou bezesporu hory, ať už to bylo, už to byl Fageráč nebo Transalpina, tak i v Černý hoře to bylo moc pěkný. I v Bosně a ono konec konců i v Rakousku nebo Slovensku. Na ubytování jsme měli celku štěstí, Jana to dobře vybrala. Žádný vysloveně průšvih to nebyl. Až na to ROH někde v Rumunsku. To za mě super. Co ty, Jani? Jo, já myslím, že taky. A já si myslím, že jsme zažili úplně všechno jinak, co jsme si neplánovali. Kromě toho, že jsme počítali s obrovským vedrem, což se nám vyplnilo, myslím, že jeden den jsme byli dokonce i 35 stupňů. Tak jsme teda neplánovali, zažili pěknou kouzu a průtru zpračen. Si myslím, že to bylo vlastně jeden den, jak nám pršelo obrovský celý den. Přesně tak. Jinak asi co na celém tom tripu, co bylo nejhezčí, tak to byly ty hory. Je úplně vlastně jedno v jaké zemi, už bych to asi teďko nedokázala odlišit, ale hory, kopce, na to se dá prostě koukat pořád. No a nějaký bonus navíc asi, no tak to bylo asi to překvapení. Ta silnice, myslím si, to bylo snad Černé hoře, ne, to bylo prostě mezi Trávníkem a Jajcem. Silnice na mapě CZ označená normálně žlutou, takže by člověk očekával okresku. A Vladek říká, pojeď kousek, to bude v pohodě. No asi 15 km jsme jeli naprosto nestepněným povrchem.
kamínkama. Takže adventuristi by si asi užili. Já jsem byla ráda, že motorka má jedničku a dvojku a myslím, že jsme ten úsek jeli skoro hodinu nebo hodinu a půl. Myslím si, že se nám i párkrát podařilo to, že jsme měli šanci zastavit a vytáhnout kempingový zařízení, uvařit si kafe nebo čaj a chvilinku tupě čumět do krajiny. Já si myslím, že jsem čekala, že se nám podaří častěji, že jsme byli trošičku deformovaní Norskem, kdy Norové mají na každém rohu odpočívku hezkou, ne vždy krytou, ale často mají lavičky se stolečkama, že tady v těch horách mají taková ta nouzová zastavení pro auta, ale nejsou vždy vybavená lavičkou a stolečkem, takže trošku jsem to asi čekala častěji, ale i to, co bylo super. To mě trošku překvapilo na té Černé hoře, když jsme jeli tu Panoramatic Road, to bylo koruna Černé hory. Ano. Že to teda měla být panoramatická krásná cesta, což tam mořeně byla, co do výhledů, ale nebylo tam kde zastavit. Nebylo tam kde si sednout a chvilku koukat. No dobrý, začíná nám pršet. Standardně. My to máme k domovu ještě nějakých 30 km, ale pro tuto chvíli to vnímáme jako konec dovolení. Tak snad řekni příště na jiné trase. Papa. Papa. Z toho bych se jeden postoral.